Představujeme pevné disky Synology. Vyrobeny přímo pro systémy Synology. Jsou vyladěny na výkon a mají snadnou správu v rámci DSM. Když jsou vaše data v sázce, potřebujete jistotu disků, které prostě fungují, bez výpadku, den co den. Pevné disky Synology jsou testovány a vyladěny pro stálou spolehlivost. Každá řada disků Synology prochází komplexním ověřením hardwaru od integrity signálu a mechanické přesnosti až po odolnost proti vibracím, toleranci nárazů a kvalitu výroby. Tyto testy zajišťují neochvějnou spolehlivost a životnost i při zátěži nepřetržitého pracovního nasazení NAS. Ve společnosti Synology jdeme nad rámec prosté kontroly hardwaru. Ověřujeme kompatibilitu chování, zkoumáme vzorce operací I/O, časování odezvy a hlášení chyb při reálném pracovním zatížení NAS. Výsledek? Disky, které nejen projdou testy, ale bezchybně fungují tam, kde je to důležité. Při vašem každodenním používání. Pevné disky Synology procházejí více než 500 000 hodinami testování reálného pracovního zatížení zahrnujícího více než 1000 cyklů intenzivních zátěžových testů, zajišťující trvalou stabilitu, integritu dat a bezproblémovou kompatibilitu systému za nepřetržitého provozu. Spolehlivost není slib, je to realita. Nasazení pevných disků Synology vedlo k téměř o 40% nižšímu počtu incidentů souvisejících s úložišti a efektivnějšímu řešení problémů pro naše uživatele. Naše disky jsou konstruovány tak, aby držely krok s vaším vyvíjejícím se systémem Synology. Je to precizní věda. Pracujeme ruku v ruce s našimi partnery, abychom vyladili firmware na míru a optimalizovali každý aspekt pro náš hardware a vaše pracovní postupy. Tato úzká spolupráce zajišťuje, že pevné disky Synology jsou přizpůsobeny spolu s DSM. Výsledkem jsou disky, které se vyvíjejí spolu s vaším systémem. Díky ladění výkonu pro souběžné operace čtení a zápisu, pevné disky Synology poskytují až o 29% vyšší výkon sekvenčního čtení a až o 13% vyšší výkon sekvenčního zápisu ve srovnání s disky jiných výrobců podobné třídy. Výkon není jen o zvládání velkého pracovního zatížení, jde také o minimalizaci narušení při poruše disku. Pevné disky Synology jsou navrženy pro rychlejší obnovu díky zrychlenému čištění RAID a operacím obnovy, které poskytují až o 27% vyšší rychlost opravy RAID ve srovnání s disky jiných výrobců podobné třídy. Abychom zajistili spolehlivý provoz, poskytujeme aktualizace firmwareu jedním kliknutím přímo prostřednictvím DSM, čímž eliminujeme potíže s ručními aktualizacemi firmwareu. A když je potřeba podpora, udržujeme věci jednoduché díky servisním službám navrženým pro efektivitu. Z One Stop Service společnosti Synology získáte jediné kontaktní místo pro celé řešení úložiště od nákupu a podpory až po RMA. Už žádné přebíhání mezi dodavateli. Prozkoumejte naší řadu pevných disků. Spolehlivá řada Plus pro každodenní použití a řada Enterprise navržená pro náročné podnikové úlohy. Ať už doma nebo v kanceláři, je tu disk pro každý scénář. Když si vyberete disky Synology, vybíráte si výkon, spolehlivost a klid, umožněný plně integrovaným ekosystémem úložiště.